posledních měsících jsme si zvykli na jednu zajímavou hru za druhou. Pokud některou z nich nemáte ještě dohranou, tak v dubnu budete mít více času. Čtvrtý měsíc letošního roku se totiž řadí mezi ty méně zajímavé. I když několik lákavých titulů se najde, včetně příchodu očekávaného pokračování české kultovní point-and-click adventury. Úsměv z našeho ponurejšího úvodu nám ale vrátí zpět kostičkové Star Wars, které bude zesměšňovat parouchy. Opravdu, ukáže vám, že i temná strana může být vtipná a zábavná. A ještě ke všemu vám dají sušenky. Dalším lákadlem je možnost ovládat stovky postav, lodí a vozidel a utvořit si vlastní cestu napříč galaxií. Před daleké galaxie se přesouváme na baseballové hřiště. Doufám, že palky už máte připravené. Už od minulého ročníku není MLB The Show exkluzivitou PlayStationu. Letošní ročník dorazí nejen na konzole od Sony a Microsoftu, ale také na Nintendo Switch. Vývojáři vám umožní vytvořit si dokonalý tým, pozvat do hry své přátele a užít si napínavé zápasy se vším všudy. V přepracované podobě se vrací známá hororová zombie střílečka The House of the Dead. Čekají vás hordy nemrtvých oblud v rychlé kolejové střílečce, která zachovává atmosféru arkádové klasiky s moderní grafikou a ovládáním. Bonusem je i několik zakončení, takže by to mělo i nějaký dobrý konec? Více konců má i několikrát oceňovaná adventura Road 96 od autora Valiant Hearts se z počítače a switche přesouvá na konzole PlayStation a Xbox. Čeká na vás procedurálně generovaná adventura, jež se odehrává v 90. letech ve smyšlené zemi. Hrát budete za hrdiny a hrdinky, kteří utíkají za hranice své totalitní země. Jak na tuto cestu vyrazíte, je jenom na vás. Můžete jít pěšky, zaplatit si taxíka nebo ukrást auto. Držíme tedy palce, ať vás nechytnou. Moje starý, ale oblíbený křeslo. Je tady někdo, kdo nezná roztržitého detektiva Pankráce z kultovní české point-and-click adventury Polda? No, ono je to nakonec jedno, protože už v polovině měsíce vyjde sedmý díl. Ten opět nabídne spoustu humoru, nezapomenutelné scény a hvězdné české dabéry. Ale paní redaktorko, vy jistě víte, pokud máte alespoň zbytky mozku v hlavě, co to znamená Pankrát se opět namluvil Luděk Sobota. V roli krátkozrakého chirurga Čestmíra Rozmázla uslyšíme Petra Rychlého a nekompromisní vrchní sestru nadabovala Bára Štěpánová. Dále uslyšíme hlasy Ivy Koralové, Tomáše Matonohy, Petra Jablonského, Pavla Vondry, Bohdana Tůmy, Miroslava Táborského nebo Filipa Švarce. Co na Pankráci čeká tentokrát? Vyšetřování ho zavede na CelebrityCon, setkání největších hvězd a mozků naší planety. Chtějí mimozemštěné unést výkvět lidské společnosti? Budou mezi nimi i tiktokeři? Co před námi tají vůdci světových velmocí? Hrozí naší civilizaci nebezpečí, nebo je to všechno jinak? To jsou otázky, na které bude muset Pankrát se svou kolegyní najít odpovědi tentokrát. Čaute. Po roce, jednom měsíci a několika dech Gelukaré, gelukaré, do roka a měsíce a několik dní. Opustí předběžný přístup extrémně kladně hodnocená relaxační budovatelská strategie Dorf Romantik s logickými prvky. Ve hře skládáním políček vytváříte idylickou vesnickou krajinu. Zároveň titul nabízí výzvu pro ty, kteří ji hledají. Abyste překonali nejvyšší skóre, musíte pečlivě plánovat a strategicky umisťovat svá políčka. Více se o hře dozvíte v našem preview. Mária, Zeldu a další známé hrdiny na Nintendo Switch máme od uvedení této úspěšné konzole na trh. Co ale chybělo, tak byly sportovní hry. Dobrá zpráva, na konci měsíce se Wii Sports vrátí v kolekci sportovních her pro Switch. Na výběr dostaneme fotbal, volejbal, tenis, bowling nebo badminton. Na podzim pak dorazí golf. Tak to bude duben 2022. Vybrali jste si novou hru, kterou si během tohoto měsíce zahrajete, nebo budete trávit volný čas se staršími tituly? Napište nám do komentářů a pro více informací ze světa her sledujte indian-tv.cz. Nikdy nevíš, kdy se polekáš.